souboji s týmem Ukrajiny. Zřejmě si řeknou, že ti Italové to budou. Francoj a probíjel se tam kupředu ještě jednou Folia. Nepovedlo se, Ukrajinci udrželi míč ve hře, ale možná ne příliš výhodně a nakonec se jim to vymstilo, protože Fernando Darley Grana přivádí italský tým do vedení, první gol zápasu. Tam se Ukrajincům vymstilo, že se pokusili ještě ten míč udržet ve hře i za cenu toho, že ten odkop od autovéské dvojce bránících hráčů Mansurov, Šajtanov. Ale skutečně to vypadá, že Ukrajinci se málo nabízejí, málo se hýbou, ale teď tečovaná rána a šťastný gól pro Ukrajince. Kdo to tam tečoval? Tak Oleksandr Kosenko dává svůj druhý gól na turnaji a srovnává na 1-1. Podívejme se, jak to všechno bylo. Tak z tohohle obrázku toho mnoho neuvidíme. Jeden z hráčů tam tečoval ten míč. Kdo to byl? Se šestkou Ramiz Mansurov. Uvidíme, kdo bude uveden v zápise jako střelec branky. Tak je to Kosenko. A znovu Ukrajinci a další střela na branku a během několika vteřin je zápas úplně otočen. Tentokrát je to Oleg Šajtanov a Italové se asi nestačí divit. To je to, co jsem v samém úvodu zápasu naznačoval. Ukrajinci ve chvíli, kdy chytí oheň, rozjedou se a velice těžko se zastavují tady Italové. Kutové kopy. Vlastně pro oba dnešní soupeře je to návrat na velkou futsalovou akci. V loňském roce tou největší akcí bylo mistrovství světa v Guatemale, kde se však Ukrajinci ani Italové nezúčastnili a přišla rychle další branka zápasu. Ano, Koridze dává svou sedmou branku na tomto šampionátu a tak doufám si říci, že to nebylo ani více než 10 vteřin po zahájení druhé půle a Koridze z otočky po vynikající přihrávce. To má hodně těžké, ale Ukrajinci budou určitě nabuzení a jak už jsme hovořili, u nich nehrozí to, že by se teď zabetonovali. Ale je tady šance Italů. Je sníženo na 2-3 André Vicentini, obránce italského týmu. Po krásné přihrávce nekompromisně snižuje na 2-3. Krásně mu tam Francouz posunul ten míč do volné pozice na historický úspěch, totiž na postup do finále mistrovství Evropy. Ale teď tam bylo zcela jasné držení, je může hodně mrzet. Ale to bylo. Přece bránící hráči musí být 5 metrů od míče, jak je rozhodčí ještě stavěl. A je to branka, Grana srovnává na 3-3 a Grana tak dává svůj druhý gól v zápase, otevíral skóre v 7. minutě. Teď překonává střelou do levé části od tohoto rozstřelu. A neúspěšně, myslím, dnešním utkání Italii hodněkrát podržel, ale bez uglí. Dnes už jednu penaltu proměnil a teď je také už dnešním utkání jeden gól dál. A také 25-letý italský futsalista a proti němu v brance Vladislav Korněv. A skóruje, to byla krásně umístěná střela. Němci Igor Moskvičov také skóruje, Kaléka dává gól. Jdeme do čtvrtý, Koridze také dává gól. A je ovšem rozhodnuto, ale Vicentini proměňuje. Georgi Melnikov, střelec jediného ukrajinského gólu v zápase se Španělskem a dává gól. Ukrajinci jsou ve finále mistrovství Evropy ve futsalu. Rozhodl až poslední pokutový kop páté sérii Fradela. Mám pocit skoro, že drtivá většina těch ukrajinských pokutových kopů šla na pravou stranu a Fradela vždycky zkusil stranu levou. 5-4 na pokutové.